České republiky, horský kol, disciplíny cross country, bylo právě oficiálně odstartováno. První závod, první kategorie se vydává na trať a jsou to žákovské štafety. Pětka, jednička, třináctka, jsou na tom zatím lépe, to znamená píšel kus. Borovec je v týje, je v čele. Jako první a Kateřina Dušková ze stejné stáje a Rastrasiko Venda už se připravuje. Tak zkontrolujeme si teď, jestli to klácnutí opravdu, jo, tak tam to bylo naprosto jasné. Na druhé položce potom tým číslo 16 na oranžovém pozadí, to je Jaroslav Kulový, sedmý tým a cyklostar, to je konkrétně Pavel Šuplík, který předává Kateřině Touděrové. 14 a 8, takže 14 to je Ivar CS Outdoor tým 1, který jede na třetí pozici, na čtvrtém místě Ski a Bike Kunrotice 2. V takovém pořadí nám jedou týmy, následuje čtvrtá štafeta. Mohutné pozvazování samozřejmě patří k republikovým závodům. Sedm štafet už předalo. Adastra Cyklobenda jedou první, Kulhavý a Cyklostar na dvojce, Ivar CS jednička na trojce, Kunratice dvojka, to je zatím čtvrtá příčka, MS Bike Academy a Touškov, to je páté místo průběžného pořadí, Dukla je na šestém místě, Kunratice jednička na sedmém, Short a Moravec zatím osmé místo, Adastra a Škodovka, to je zatím devátý místo a Ivar dvojka. Uzavírá první desítku s 1 minutou a 8 vteřinami ztráty. Přijíždí tým s číslem 17, respektive 16 na bílém pozadí, to je Kulhavý a Škodovka. Štafeta číslo, která je na 11. místě, MS Bike Academy a Ivar CS Outdoor, to je 12. příčka, 1 minuta 36 sekund ztráty. 11 štafet má hotovou první položku, to znamená ještě 6 finisherů té první štafety by mělo přijet sem k nám do prostor startu a cíle. Vidíte, že ti navazovatelé, kteří jsou připraveni na druhých položkách, jsou velmi nervózní, vyhlížejí se týmové parťáky. To je Nikolaj Jaroš z Čistého sportu a z týmu Short, který přijíždí na 13. pozici s 2 minutami a 29 sekundami ztráty. Čertíci z Holic aktuálně 14. Ztráta 2.33. SK Velopraha na 15. štafetové příčce. Ztráta 2 minuty 37 vteřin a na trase prvního úseku máme už jenom jednu jedinou štafetu. Respektive dvě, omlouvám se, ta první z nich to je devítka, Tufo CZ Otrokovice, Kuba Orsava už má hotovo a předává Lucce Černé, která pojede pozici číslo 2. Tufo ztrácí 3 minuty a 2 vteřiny na vedoucí tým a ztrácí Klobenda a předáno bude mít za pár chvil už také Liko Klub Prachatice, tým číslo 3, který přivezla Kateřina Bajerová a předává Filipu Bursovi. Číslo 1 Adastra plus Cyklobenda. Kateřina Dušková přebrala na prvním místě a přiváží na prvním místě a předává pomyslnou štafetu Nele Faltisové, která v týmu číslo 1 pojede jako třetí a už se v tom typickém arastráckém oranžovém dresu vydává na... Vypadá to, že na druhém místě došlo ke směně, je to tak, na druhou příčku jde tým číslo 14, který se posunul o jednu příčku vpřed. Antonín Jon předjel jednoho ze soupeřů a předává Adéle Stránské na druhé příčce se ztrátou 32,5 sekundy. Třetí příčka aktuálně pro MS Bike Academy, kteří jdou společně s Touškovskými, ztráta 44,5. Na čtvrté příčce v tuto chvíli tým číslo 16, Jaroslav Kulhavý Cycling Team a Cyklostar Trek Mercedes-Benz Praha, tam je ztráta 53,2. Tady by samozřejmě museli druhou příčkou Adastry a Cyklobendy, kteří mají za svými zády Ivar CS Outdoor tým 1. Tady máme pátou příčku. Ještě přišlápni
předáno tak, jak má být, pěkně v pořádku. Ivar CS Autor Team 2 v tuto chvíli na páté příčce se ztrátou 1 minuty a 47 vteřin. Šestá příčka pro MS Bike Academy plus Ivar CS Autor. Po 19 minutách závodu ztráta 1,57. Dukla Praha se lehce propadá, aktuálně Dukla na sedmé příčce. Osmá příčka pro Ski and Bike Kunratice 2. 8 štafet už tedy v třetí části, v druhé polovině závodu. Tady vidíme oranžový arastrácký dres společný tým Arastry a Škodovky. Devátá příčka. Sprintuje do závěru své sekce a David Svoboda už se připravuje, aby vyrazil vstříc poměrně suverénní z týmu Arastra a Cyklobenda udrží David Svoboda svůj náskok. To se dozvíme za necelých 8 minut. Dvojka bude předávat na druhé pozici. Lukáš Vorel už přejíždí a předává Tereze Cibulkové. 15. potom na třetí příčce. Takže Dukla Praha předvedla parádní třetí sekci. Dukla Praha na zatím pomyslných stupních vítězů. Takže Dukla za to v tom třetím úseku hodně vzala. Skvělá práce Lucie Grohové, která předává Haně Vykové. Ivar CS Autor Team 1 potom na čtvrté příčce, ale za Duklou je pouze o 13 sekund, takže Ivar CS Team 1 dělí 13 sekund od stupňů vítězů. Skvělá bitva o bednu mistrovství České republiky. Na páté příčce společný tým Jaroslava Kulhavého a Cyklostáru Treku. Tam je to ztráta na vedoucí tým 1 minuta 43 vteřin. Pět týmů už máme v závěrečném úseku. Do čtvrté sekce další týmy. Finišeři jednotlivých štafet se připravují. Máme předáno šestý v pořadí MS Bike Academy a Bike Club Touškov. Plzeňsko-touškovská kooperace aktuálně na šesté příčce se ztrátou 2 minut a 26 sekund, se ztrátou 2 minut a 37 sekund na sedmé příčce MS Bike Academy a Ivar CS Autor Team. Ivar CS Autor Team 2 potom na osmé příčce, to je tým číslo 13, teď přijíždí také tým číslo 2, konkrétně Anna Dinková, která předává Dominikovi Kuklovi na deváté příčce, to je Arastra plus Auto Škoda a ztráta 2 minuty. Kulhavý a Cyklostar, to je tým, který je na páté příčce od pódia vzdálen nějakou půl minutu. Desátou příčkou Šorta Moravec ztrácí 4 minuty a 7 vteřin. Tady máme předávku na 11. a 12. příčce. Kulhavý a Auto Škoda, to je pozice číslo 11. Do posledního úseku letí také Liko Klub Prachatice. Devítka, ještě kus, pojď. Tufo CZ Otrokovice předává na 15. příčce se ztrátou 7 minut a 15 vteřin. No a mám pocit, že chvíli potom, co budeme mít kompletně předáno, do cíle přiletí také vítězná štafeta. 16. příčka při předání do závěrečné fáze závodu pro tým Short plus Čistý sport. A velké pozbuzování také do závěrečné části týmu číslo 4. SK Velo Praha, Babeta Sluková už za pár chvil předá Lukáši Matějkovi, který bude finišovat v tomto týmu. A my máme kompletně předáno a budeme vyhlížet vítěze. Připomenu, že České republiky se stává tým Arastra plus Cyklobenda. Mistři České republiky, konkrétně Krištof Bažan, Kateřina Rušková, Nela Faltisová a David Svoboda. Gratulujeme novým žákovským mistrům. 35 minut 47 vteřin a 2 desetiny. Trvalo týmu Arastra plus Cyklobenda, aby získali hitbox.
šerpu Hanulíkovou. Gratulujeme Žákovským Stavovým z Dubny Praha. Rozdíl mezi první a druhou štafetou nakonec 2 minuty 10 vteřin a třetí příčka pro týmy Norce SK. Hezký Dominiku. Radní
Královéhradeckého kraje pan Rudolf Cogan společně s prezidentem Českého svazu cyklistiky Petrem Markem. Jako první dnes závodili štafety žákovské. A zde na třetím místě Adam Tejkal, Antonín Ivon, Adéla Stránská, Martina Václavů, tým Ivar CS Autor 1. Místo druhé Adam Radáč, Jonáš Blahout, Lucie Grohová, Hana Víková, Dukla Praha. A v rámci premiéry žákovských štafet na mistrovství České republiky dnes nejrychlejší a novými mistry České republiky se stávají Krištof Pažant, Kateřina Rušková, Mila Faltisová, David Svoboda, tým Adastra plus Cyklovenda. Mistři České republiky. Medaile a dresy pro mistry republiky přicházejí předat prezident Českého svazu cyklistiky Petr Marek a společně s ním radní Královéhradeckého kraje pan Rudolf Cogan. Kdo zaváhá, nestojí na bedně. Dámy a pánové, velký aplaus pro tři nejrychlejší žákovské týmy. Ivar CS Autor tým 1, dnešní číslo 3. Dukla Praha, dnešní dvojka a noví mistři Adastra plus Cyklovenda. Neděli odpoledne, no a nyní se podíváme, jak mistrovství České republiky ve štafetách dopadlo v rámci elitního závodu. Na třetím místě tým Cross plus MS Bike Academy. Ondřej Cink, Matěj Čáslavský, Simona Spěšná a Adéla Foltínová. Místo druhé Daniel Žvak, Tereza Tvarůšková, Karolína Bedrníková, Tomáš Paprska a Express CZ Tufo tým Kolín. Nejrychlejší tým a obhajoba mistrovského titulu. Jan Sáska, Tereza Sásková, Aneta Novotná a Sami Rouš, mistři České republiky ve štafetách, tým Ruby Specialized. No a protože už je to kategorie elitní, kde by většina startovního pole mohla být plnoletá, tak speciální samozřejmě krkonošská cena pro tři nejrychlejší týmy. Zabavuju se.
respekt a super výkony na trati. Velká gratulace Cross MS Bike Academy. Prese Tufo Team Kost a Rowley Specialized Arbstra mistři České republiky. Velká gratulace, krásný souboj, který se rozhodl v poslední části okruhu.